Jeho sen velký je cesta kolem světa na plachetnici. Teď momentálně se to trošku odložilo o nějaký ten rok, což pro mě je příjemný, protože samozřejmě jako v každý mámě to vyvolává obavy. Kdyby to bylo obráceně a ta situace byla mě, tak bych asi na takovou cestu s dětma vyrazil taky. Po takovém zážitku to už potom nezapomenou do konce života, jak v dětství pluli po moři, Bůh ví kam. Neumím si teda představit, že zrovna oni dva zůstanou jenom teda s mámou a s tátou a musí tu situaci zvládnout. Děti jsou to naprosto energické, takové extrovertní, že potřebují prostě to okolí. Budu mít o ně strach určitě, protože ta země je veliká. Hlavně počasí se někdy nemusí vydařit natolik, že se dostanou do složitých situací. Ta situace může být velmi obtížná a nezvládnutelná. Je to o té pomoci a nemáte prostě lékařskou pomoc. Jako já nevím, když tak teď o tom přemýšlím, tak nevím, jestli to vůbec dám. Každý člověk, který někdy zakusil ve svém životě žít na samotě, bez sousedů, tak bude chtít znovu se vrátit k tomu kousku svobody, který mu tohle žití nabízí. Tak z tohohle toho hlediska si myslím, že Míša jednou bude chtít z toho města a z toho drillu utíct. A do určitý míry si myslím, že to je taková záchrana nějakého fyzického a duševního zdraví. Už teď mu jeho tělo ukazovalo styčený prst, že už je toho dost. Když to nebude situace k tomu někam vyplout, tak si zůstanou o týden nebo o měsíc v nejbližším přístavu a poznají další koutek světa. A myslím, že spíš to bude takový stmelující prvek do konce života. No, oni budou aktivní jachtaři, i když se vrátí z druhé strany země koule, takže věřím, že to bude přínos velice pozitivní pro ně oba. Tak jsem si přemýšlela, jak to dám, tak samozřejmě, že prvních 10 minut probrečím, že jo, ale pak mi to začne šrotovat a začnu přemýšlet, kde budou za týden, za 14 dní a jakmile se přiblíží k pevnině, tak jediná šance je se s nima tam setkat, takže to jedině prostě letět tam, kde oni budou. No.